Řekl byste nám něco o vašich rodičích? No tak, takhle. Já si z mého tatínka prakticky nepamatuju. Protože on zemřel, když mi byly 2 roky. A z vyprávění mojí maminky vím, že když mýho tatínka propouštěli z nemocnice, aby šel umřít domů, a moje maminka prosila, ať ho tam teda vléčej, ať ho neposílej domů, tak jí lékař prohlásil, na frontě umírají denně stovky zdravých lidí. A vy mi tady neříkáte pro jednoho nemocného člověka. Pak se věci opravdu začínaly uvolňovat, tak jsem začal trošku psát do novin. A v té době jsem teda začal i fotografovat. Píš jenom tak, jako že začíná člověk, neměl jsem k tomu nějaký vztah, ale potřebuje se něco však naučit. No. Potom začal jsem se intenzivně věnovat fotografii, která se mi vlastně stala potom vlastně mým základním vyjadřovacím prostředkem. 20. srpna 69 při výročí okupace mě tam zebrali, že jo, jako jednou asi ze 3 000, kdy nás tenkra zebrali, už nás měli kam nadspat do kriminálu, takže například v té celé, co jsem byl já, celá pro 2 lidi, tak nás tam bylo 16, tak jsme si ani nemohli, ani na tu podlahu lehnout, my jsme se nevešli, jo. Na mě na základě toho uvalili vazbu, poslali mě po těch 3 nedělích, teda, kdy mě tam drželi, tak to už potom mě poslali do Budějovic, tam už to bylo dobrý, tam už jsem bydlel na celé se zlodějema a s vrahama, to už bylo fajn, to už mě nemlátili. Potom teda po několika měsících byl soud, tak říkám, takhle já se budu obhajovat. Vy jste ty zločinci, kteří zaprodali tenhle ten stát, ne, já jsem ho bránil, já jsem říkal jenom pravdu. Já jsem nedělal nic, nepsal jsem nic, co by nebylo pravda. Ten den přesně měli, to jsem ani nevěděl, že půjde soud, že jo, den předtím přišel mi advokát říct, kterýho jsem do té doby neviděl, ty 3 neděle, tak já jsem váš obhájce, zítra bude váš soud a budu vás obhajovat. A říkal, nepotřebuji, pane soudce, já se budu obhajovat sám. A řekl jsem, jak si chci obhajovat. A říká, nejste hus, abyste se nechal upálit. Hus neměl manželku a neměl syna. Vy máte syna 3letýho. No takže nakonec to dopadlo tak, že jsem teda se poslechl, nechal jsem se hájit panem obhájcem, no a načež jsem byl propuštěn pro nedostatek důkazů. Nicméně za měsíc na to přišel přípis, že ten můj rozsudek neplatí a že bude obnoven. No a do dneska nebyl obnoven, takže já do dneska čekám, že mě komunisti přijdou znovu soudit. Nejenom, že to byli ty estebáci, ale přímo naproti bydla jistá soudružka, která podávala přesné instrukce, kdo ke mně přišel. Dokonce se stalo, že člověk, s kterým jsem v té fabrice dělal, jednou jsme se postali tady v kyně, v Padělcích ještě tady bylo kino, říkal, pojď ke mně na kafe. Tak přišel a třetí den mi hlásil, včera jsem byl na výslechu, někdo mě dal, že jsem byl u tebe. Říkám, no tak to bylo jasný, to je ta moje sousedka. Mimochodem, když se změnili poměry, tak tahle ta soudružka paní se domnívala, že tyhle udavači budou po zásluze potrestáni, tak odjela do Austrálie, že v Austrálii tenhle ten by tady pronajímá. Jo? Tak to je jenom takový detail, že nejenom estébáci, kteří tím byli živeni, ale i snaživí čeští lidi, kteří se dokázali přizpůsobit a vědět, kam odkaď vítr fouká. To ne. Když tak, jestli se ještě můžeme zeptat, jak se k vám chovali lidé po tom, co jste vyšel z vězení, nebo co vlastně bylo známo, že jste sledován. Když jsem se vrátil z kriminálu, tak lidi, kteří četli moje články a kteří mi klepali po ramenu, říkali, to je přesně, co my myslíme, nebo co cítíme, ty vlastně mluvíš, formuluješ to, co my vnímáme. Tak stejně lidi, když jsme měli potkat, já nevím, v táboře na ulici, tak radši přešli na druhý chodník, aby je náhodou neviděl, někdo neviděl, že se zdají s kriminálníkem. Já dokonce, když jsem byl v tom kriminále, tak já jsem se tam cítil svobodnějc, než když jsem vyšel ven a viděl ty lidi, kteří se mi vyhejbali, že jo? A jaké jsou z té doby největší díla, kterýma jste se proslavil, nebo máte nějakou jako fotku? Tak to jsou celý celky jako takový, jo. Moje základní... Já jsem měl asi takový 2 základní, teda v té výtvarné oblasti. Jo. Existují fotografie, když 21. srpna přijeli Rusové, že jo, okupanti. Ale říkám, já už jsem se nemohl reálnýma věcmi vyjadřovat, čili jsem přišel na tu symboliku. A jedním takovým
Stěžejním cyklem je žena, což je teda nejobsažnější můj cyklus, a to je vyjadřování vlastně člověka jako o jeho duši, že jo, o stavu dvou lidí nebo vůbec o lidských vztazích. No a potom takový třetí cyklus můj velice objemný, který dokonce směl být i v Československu publikován dost, taky mě tady znají spíš lidi právě přesto, tak to byl cirkus. Já jsem několik let, vždycky samozřejmě odovolené, že jo, jsem jezdil s cirkusem, s cirkusama, který tady byly, to byly ještě veliký cirkusy, skutečně kvalitní, něco, co dneska je prostě takový pouťový atrakce. No a když teda jsem šel do důchodu, no tak na ten vlak, který prostě už odjel, za to se nedá navázat, že jo. No tak jsem potom začal dělat ty knížky, no a tady pár těch knížek, takže jsem vydal 9 knížek za ty roky, co jsem teda v důchodu. No a ta poslední je ta monografie, která mě vyšla v loni. Jak se to jmenuje? Jaký izmus? To není vůbec rozhodující. Podstatný je, jaký lidi mají šanci v tom režimu prostě slušně existovat. Nežil jsem si blaze, nemohl jsem to a nemohl jsem to, ale měl jsem svoji vnitřní svobodu, kterou jsem nikomu neprodal.